Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás s radostí vítám u dalšího rozhovoru. A dnešním tématem bude cesta k našim kořenům a rodokmenu. A s nikým jiným, než s genealožkou Evou Gertnerovou. Evi, vítejte. Dobrý den, zdravím vás. Já bych se vás na úvod klasicky zeptala, jak se máte a jak prožíváte toto období před dušičkami. Před dušičkami určitě víc s naladěním na předky, určitě víc se vzpomínáním na předky, třeba s děti. S dětmi si bereme třeba rodové fotky, alba, povídáme si prostě rodové příběhy, co kdo zažil, co mi vyprávěla prababička, praděda. Takže napojíme se na ten rod, držeme si třeba svíčku, dáme si fotce a vzpomínáme prostě s rodinou na předky a navštěvujeme třeba i hřbitovy. A proč je podle vás důležité být ve spojení se svými předky? Tak protože spojení s předky nám dodává sílu, jsou to naše vlastně kořeny rodové, protože i my jsme jako strom, který čerpá sílu ze svých kořenů. A tak když jsme spojeni ve svými předky, máme k ním úctu, tak se nám i zákonitě daří víc v životě. Takže se dá říci, že jsme více uzemnění, více propojení, jak se říká, s planetou Zemí i s tou naší rodovou linií. Mě by, Evi, zajímalo, jak jste se vůbec k tomuto tématu dostala. Tak, asi v roce 2006 se mi začaly opakovat nějaké určité události v životě a hledala jsem odpovědi na otázky, co se mi děje, proč se mi děje, proč se mi pořád opakují určité události v životě. A navštívila jsem terapeutku, která se zabývá rodinnými konstelacemi. Jmenuje se Nadežda Mikisková a bydlí v Brně. A vlastně hledali jsme odpovědi na rodové informace. No a do příštího sezení jsem dostala úkol, abych si zjistila něco o svých předcích, o povolání, co prožili, kde se narodili, kdy se narodili, třeba významné nějaké nemoci, úmrtí v rodině, tragické události. A vlastně začala jsem si takhle dělat rodokmen a říkala jsem si, že toho vím asi hodně o svých předcích, ale jak jsem se pustila vlastně do toho rodového bádání, tak jsem zjistila, jak málo toho o svých předcích vím. A začalo mi to tak bavit, že jsem to začala víc studovat do hloubky a začala jsem jezdit po archivech. Jenže časem jsem zjistila, že vlastně většina lidí narazí na to, že už ty starodávné zápisy nepřečtou, protože jsou v latině ve švabachu, tak jsem začala genealogii studovat. Studovala jsem starodávné písmo, abych vlastně přečetla ty starodávné zápisy. A nakonec, až jsem si udělala svůj rodokmen, tak jsem zjistila, že mě to natolik baví, že bych se tím chtěla i živit a pokračovat dál v rodových bádání a nacházet ty souvislosti. My už od vás víme, proč je důležité být propojen se svými předky, ale proč je podle vás důležité vědět svůj rodokmen, vědět svoji fyzickou rodovou linii tady pro nás? Tak, jak jsem řekla, my jsme vlastně napojeni na náš rod a vlastně z jedné poloviny jsem moje máma, z jedné poloviny jsem můj táta. Když si to ukážeme třeba na obrázku, tak to jsou vlastně naši předci. Toto jsem já, teda představme si, že bych to byla já. A vlastně to je jak ten strom. Tady jsme my a čerpáme sílu ze svých kořenů. Vlastně já jsem z jedné poloviny máma, z jedné poloviny táta, z jedné čtvrtiny babička, z jedné čtvrtiny dědeček a tak dále. Takže vlastně, když si dělám rodokmen, tak nejenom, že zjistím něco o svých předcích, ale zjistím vlastně něco sama i o sobě. Proč mám podobu, jakou mám, proč se mi opakují události v životě, proč mám vzhled třeba, jaký mám, proč jsem prvorozená. Jo, a vlastně tím, že si děláme rodokmen, tak můžeme dostat odpovědi i na otázky o sobě. Proč máme dispozice, v jaké máme v životě, jaké máme talenty. Jo, zjistíme vlastně rodokmenem i něco sami o sobě. Tím pádem, když tu informaci přijmeme, můžeme s ní potom dále pracovat, budeme třeba vidět, určitě, že geneticky máme, inklinujeme třeba k nějaké nemoci, tak můžeme se tomu věnovat, můžeme tu sféru posílit a můžeme s tím dále pracovat. Je to tak? Ano, můžeme zjistit, že třeba plyne rodem a plynou třeba dýchací problémy. A když se na to podíváme třeba nějakou technikou, například třeba rodinnými konstelacemi, tak zjistíme třeba, že třeba to je i příklad mého rodu, že třeba můj pradědeček padl ve válce a většinou válka souvisí s nějakými dýchacími problémy v rodě.
Je lepší si rodokmen vytvořit sám, anebo oslovit nějakého odborníka, jako jste třeba vy? Tak já si myslím, že je to vysoce individuální. Na každém vlastně najdeme plusy, plusy. Určitě ze začátku doporučuji, aby jsme začali sami, a to u svých rodů. Takže aby jsme si zjišťovali po rodinách rodové doklady, sbírali prostě rodové fotky a začali si vytvářet takový určitý strom a měli nějaký přehled o své rodině. Výhodou toho, že si děláme rodokmen sami, je, že vlastně, když jedeme po rodinách, tak se dozvíme rodové příběhy. Kdo kde byl, kdo co zažil, jak se dítě narodilo, co ten rod vlastně prožíval. To úplně, když nám to dělá nějaký profesionál genealog, tady to rodové bádání nám vlastně, nebo to rodinné povídání vlastně neřekne. Toto nám řeknou pouze členové našeho rodu. Co kdo zažil, jak se cítil, co se opakuje v rodě. Takže na to je výhoda, když si děláme třeba rodokmen sami. A můžeme se spojit víc s tím rodem, získáme rodové fotografie, ale časem si myslím, když se chceme dostat hlouběji dál do toho rodokmenu, tak většinou musíme pracovat s archivy. Když se chceme dostat třeba pod rok 1900 dál, tak navštívíme vlastně archiv, a když bádáme dál a dál, tak vlastně většinou zjistíme, jak třeba já jsem zjistila, že už ty starodávné zápisy nepřečteme. A to je většina situací, kdy nás vlastně genealogy oslovují lidé, že si třeba začali dělat rodokmen, ale už dál nedokázali ty starodávné zápisy přečíst, nebo nedokázali najít souvislosti, jak se pohnout prostě dál. Třeba se může stát i situace, že matriční knihy nejsou, zhořely, tak genealogové znají další dostupné materiály, knihy v archivech, z kterých můžou dál čerpat, což běžně zase lidé neví. Takže výhodou je začít určitě sám, sběrem po rodině, vyprávění doklady, ale pak časem, kdybychom se chtěli dostat pod rok třeba 1900, 1850, tak už bych doporučila oslovit nějakého profesionála. I z toho důvodu, aby jsme to bádání měli vlastně správně. Kam až se můžeme dostat i jakoby s profesionální pomocí? K jakému roku? Tak většinou průměrně je to do roku 1650 matričně. Ale dá se vlastně vycházet i z nematričních knih, takže se dají půjčit třeba pozemkové knihy, gruntovní knihy, soupisy podaných, ale většinou takový průměr je do toho roku 1650. Dejme tomu, že se teďka rozhodnu, že si chci začít tvořit sama rodokmen. Už vím, že mám oslovit svoje příbuzné, nějaké základní dokumenty a listiny. Dokázala byste nám prakticky poradit nějaké body, dát jakoby nějakou základní osnovu, jak postupovat dál? Myslíte, kdybyste si chtěla dělat rodokmen sama, máte teď třeba rodné listy, oddací úmrtní listy, tak určitě základ by byl, bez toho si myslím, že by se vám těžko pracovalo, že bych si určitě stáhla nějaký genealogický program, takže program na tvorbu stromu, protože tím vlastně, jak budete bádat dál do hloubky, dál a dál, tak vlastně ti předci v každé té generaci vám budou přibývat. A kdybyste si to měli vlastně psat na papír, tak vám to zabere hodně papíru, bude to třeba nepřehledné, budete tam třeba škrkat různé chybné údaje, co třeba špatně napíšete, nebo časem zjistíte, že ta informace má být jinak, než co jste se dozvěděla z rodu, zjistíte, že třeba v archivu je ten zápis úplně jiný. Takže z tohoto důvodu bych doporučila genealogický program pro správnou orientaci, ale i také proto, že kdykoliv ten rodokmen si můžete pak nechat třeba vytisknout v kopicentru, anebo si můžete některé genealogické programy nabízí i třeba statistiky rodu, takže se dozvíte třeba, necháte si vygenerovat, kde kdy předci žili, nebo necháte si programem vygenerovat soupis všech jmen a příjmení celého rodu, takže nabízí to i tady ty možnosti, jako třeba statistiky, anebo krásné stromy. Takže určitě bych začala genealogickým programem. Dokážete nám některé doporučit, které jsou za vás jako ty top, abychom nestráceli čas? Tak třeba já používám AGIS, píše se to AGIS s vykřičníkem. Mám pocit, že to stojí nějakých 30 euro, ale ten je asi nejvíc bezpečný, nejpřehlednější a dá se s ním jednoduše pracovat. Většinou každý se to s ním hned naučí. A vy byste zmínila, že se můžeme dostat až do roku 1650 cca a i dál. To je docela jakoby dlouhá doba. A
Co je za vás nejdůležitější období, který nás třeba ovlivňuje i karmicky nebo nejvíce zdravotně? Tak taky to bývá teda nejčastěji otázka mých klientů, kam vlastně se můžeme dostat, nebo co bych doporučila jako zabádání. Za mě bych doporučila bádat do 6. generace nad mou osobu. Takže celkem 7 generací, aby jsme měli vypracovaných. To je nějakých 124 předků, kteří mají vlastně vliv na náš život. To, jací jsme, jak se nám daří ekonomicky, jaké máme povolání, jestli máme děti nebo jsme bezdětní, jestli jsme zdraví nebo nemocní. Takže do té 6. generace nad nás to má opravdu výrazný vliv na to, jak se nám daří. Což když to spočítáme, tak je to asi nějakých 200 let zpátky. Takže když si vezmu rok 2024, tak by to bylo do nějakého roku třeba 1824 a bylo by to plus minus těch 6 generací rodu vlastně nade mnou. Já jsem první člen vlastně rodu a nade mnou by bylo těch 6 generací. Ale může se taky v rodovém bádání stát, že můžeme o nějakou větvičku rodu přijít, a to třeba z toho důvodu, že a když jdeme dál do historie, tak můžeme zjistit, že třeba otec byl neuvedený v těch zápisech, prostě ho neuvedli, nebo žena ani nevěděla vlastně, s kým pak vlastně čeká dítě, a nebo ho taky nemusela uvést. Třeba, že čekala dítě s nějakým bohatým mužem nebo s nějakým šlechticem a měla vlastně zakázané říct, kde je vlastně biologický otec. Takže tam pak dochází k tomu, že určitá ta větvička rodu nejde vidět, jsou tam prostě prázdné místa. To je jeden případ. A druhý případ třeba tady v tom rodovém bádání je, že dost často dřív z důvodu třeba majetku, ať už to bylo třeba u šlechticů nebo i běžných lidí, se stávalo, že se třeba udělí manželské svazky v rodině. Takže třeba bratranec si vzal sestřenici a tam pak dochází vlastně také, říká se tomu odborně, ke ztrátě předků, kdy vlastně určité dvě větvičky mají stejné předky tady nahoře. Takže vlastně nebádáme víc předků, ale bádáme u těch dvou párů furt ty stejné předky prostě nahoru. A tomu se taky říká dispens, když dva jsou manželé a jsou z jednoho rodu. Takže vlastně v oddacích zápisech, když třeba najdu svatbu a vidím poznámku dispens, tak už většinou vím, že se tam jedná o rodinný sňatek. Jak třeba řešíte adopci? Je to překážka? Adopci, když není to překážka, tak jsou zase dvě varianty. Buď zjistím, že dítě bylo adoptované, to už se mi taky stalo, že jsem dělala rodokmen a najednou jsem zjistila, že dítě bylo adoptované. Poznala jsem to tak, že uvedu třeba příklad, že bylo napsané Eva Gertnerová a bylo lomítko a bylo tam napsané třeba Zahradníková, nebo jo, je tam ještě napsané vlastně dodatek adopce, takže vlastně jdeme dál do historie a zjistíme třeba v tom rodném zápisu dítěte, když se podíváme vpravo, tam většinou bývají poznámky, tak uvidíme, že tam je soudní spis toho a toho čísla a že dítě bylo vlastně adoptované. Buď to mohlo být rodinu, anebo někomu cizím. Když pak klientům záleží na tom, že chcou zjistit vlastně svůj biologický původ, tak pak jdu do archivu a žádám si vlastně soudní spisy a zjišťuji, co se tam stalo. Proč vlastně to dítě bylo adoptované. Jestli třeba umřeli rodiče, anebo to dítě třeba bylo dané ke klášteru na zem a prostě cizí lidé si ho adoptovali. Takže i s tím, co jsem se setkala. A nebo pak je druhý případ, že ti lidé ví, že byli adoptovaní, dají mi nějaké podklady a tam už zase pokračují dál, že jdu do těch soudních spisů a v archivu hledám zase ty materiály. Kdy se to stalo, proč se to stalo. Takže toto také dělám. Jaké další informace ještě v archivu vy můžete vyčíst? Tak můžeme zjistit třeba majetkové poměry našich předků, jestli byli chudí nebo byli bohatí. Můžeme zjistit svatební smlouvy, můžeme zjistit, jestli to třeba byli mlynáři nebo kováři. Tomu se říká takové cestovní povolání, kdy vlastně oni cestovali, mlynáři třeba se stěhovali podle mlýnu. Takže kde se uvolnil mlýn, oni se tam nastěhovali nebo si ho koupili.
A tomu se říká vlastně stěhovavá povolání, mezi které patří, jak jsem říkala, mlynáři, kováři, učitelé, sklenáři. Takže to je další informace, kterou můžeme získat v archivech. A je to takové zajímavé, protože většinou třeba mlynářský rod, to se dědilo. Takže vlastně měli mužského potomka nebo ženského a ten mlýn se vlastně dědil po generace. Existují v archivech i knížky, které už mapují vlastně tady ty mlynářské rody. Takže to je další takový krásný zdroj, když máte rodovou knížku a čtete tam vlastně o těch mlýnech, jsou tam dochované i třeba historie těch mlýnů, kdo je dědil, jak se žilo vlastně na tom mlýně. Takže to je taková další perlička, že máme stěhovavá povolání. Nebo dřív kováři, ti zase sloužili nebo měli povolání, oni působili jako lékaři, takže k ním chodili lidé si třeba nechat vytrhnout zub, takže je to takové zajímavé, když máme tyto předky, objevíme prostě v rodokmenu, že mi není takové nějaké významné povolání. Nebo třeba lékaři. A ono vlastně zase, když se podíváme na povolání, tak to zase něco vypovídá. Zaprvé o tom, v jakém pořadí jsme se třeba narodili, protože každé povolání vypovídá třeba prvorození, jsou většinou lidé, kteří se nedotýkají druhých a mají třeba nějakou vedoucí funkci, nebo třeba dost často dědili grunt prvorození. Druhorození, to jsou zase lidé, kteří se třeba dotýkají druhých, takže to jsou třeba lékaři, zdravotní sestřičky. No a pak třeba třetí rození, to jsou dost často herci, baviči. Takže když vidíme v rodokmenu určitá povolání, můžeme z toho i zjistit vlastně, v jakém pořadí se ti předci narodili, jestli byli prvorození, druhá anebo třetí rození, a k tomu taky náleží určité jako vlastnosti a dispozice do života. Evi, máte nějakou konkrétní ukázku, podle které určitě bychom mohli se dozvědět ještě více informací? Tak třeba můžu ukázat rodný zápis předku, když se takhle jde vidět. Takhle. A vlastně z toho rodného zápise předka můžeme zjistit vlastně datum narození. A když se chceme dozvědět o svých předcích něco bližšího, ale už nám chybí takové to rodové povídání, protože už je to třeba starší doba, už je to opravdu 100 let zpátky, tak když si napíšeme datum narození třeba 1.3.1850, tak určitě víte, že existují techniky, jako je třeba numerologie. Buď zajdeme k nějakému numerologovi, když nás nějaký předek bude zajímat, že tam prožil něco těžkého, nebo ba naopak na něho můžeme být hrdí, že prožil něco jako významného, tak si můžeme napsat vlastně datum narození toho předka, můžeme jít k nějakému numerologovi a on nám zjistí další dispozice, jaký ten člověk byl, jaké měl vlastnosti, může nám zjistit prostě něco bližšího, když se chceme o tom předkovi dozvědět, nebo když jsme třeba adoptovaní a chceme se dozvědět něco o svých rodičích, jací třeba byli, tak právě můžeme oslovit nějakého toho numerologa, který nám zjistí něco prostě bližšího o našich třeba rodičích nebo předcích. Další možností, kterou můžeme zjistit z data narození, tak někdy v archivech nebo i teď novějších zápisech je uváděný čas narození. A vlastně z času narození vychází astrologie, kde vlastně taky můžeme zjistit, jaký člověk byl, jaké měl dispozice do života, co v tom životě asi mohl prožívat. Takže z toho data narození můžeme vyčíst vlastně numerologické informace, astrologické informace. V té astrologii třeba, když se podíváme a zjistíme třeba, v jaké konstelaci měli naši předci třeba slunce, tak slunce vypovídá o tom, co nám odkázal tátův rod. A zase, když máme lunu v nějakém znamení, tak to nám zase vypovídá o tom, jaká byla máma ve chvíli našeho splození a jaký byl vlastně zase mámin rod a případně, co nám ty rody vlastně odkazují. Takže z tohoto důvodu je také dobré znát datum a čas svého narození. Dalším důležitým údajem, který je, tak v tom rodném zápise zjistíme i třeba, jestli byli předci křtění, jestli byli vlastně věřící, anebo byli nevěřící, anebo taky mohli odejít z katolické církve z nějakých důvodů.
To je také důležitý údaj, jestli byli věřící nebo nevěřící, jestli věřili v nějaké duchovno, nějaké vyšší síly. To se dá taky zjistit, jestli prostě byli křtění a navštěvovali ten kostel. To se dá pak zjistit, že se třeba do archivu a mimo křestní knihy se dají půjčit i třeba věřmovací knihy a dá se zjistit zase něco bližšího, jestli navštěvovali pravidelně kostel a byli prostě věřícím. Další informaci, kterou můžeme získat z data narození, tak v dnešní době na internetu máme spoustu možností, kdy nám vlastně, když si zadáme třeba do Google datum narození, tak nám vyjede vlastně i který den jsme se narodili, nebo ti naši předci narodili. A vlastně který den jsme se narodili, to nám dává zase takové nějaké dispozice. Třeba když se někdo narodil v úterý, tak se říká, že jsou to bojovníci. Lidé, kteří mají velkou sílu do života a bojují a překonávají překážky. A nebo naopak třeba děti, které se narodí v neděli, tak mají v životě velké štěstí. Třeba dělají i to, co je baví. Takže z tohoto důvodu je zajímavé zjistit třeba i který den jsme se narodili. Nebo v tom rodném zápise zjistíme samozřejmě, jak se předek jmenoval. A zase z jména můžeme vyčíst dispozice toho člověka, jaké vlastní vlastnosti mu to dalo do života. Třeba existuje taková knížka, jedna z nejznámějších, jmenuje se to Jméno je váš osud. A vlastně ve jméně je ukryté nejenom, jaké máme dispozice do života, ale i vlastně naše osobní karma. Co bychom měli zažívat třeba v životě. Třeba jméno Eva, jak jsem já, to znamená životodárná a většinou to znamená, že je to žena, která se třeba nějakým způsobem zabývá rodinou nebo má zájem o rodinu. Evy, mě zaujaly ty dny v týdnu. Zvládla byste divákům říci všechny dny v týdnu, co znamená? Mhm. Tak, pondělí, to je den rodiny, že většinou lidé narození v tento den se nějakým způsobem zabývají třeba rodem, rodinou. Úterý, to jsou lidé, kteří se narodili jako bojovníci a život můžou vnímat buď jako boj, anebo s chutí překonávají prostě překážky. A další den je středa a to je dnem přátel. Čtvrtek, to je den učení. Většinou jsou to lidé, kteří třeba rádi studují nebo mají nějaké dispozice do života prostě studovat, mít nějakou vytrvalost v životě ke studiím. Pátek se říká, že den lásky, proto údajně člověk, který se narodil v den pátek, se říká, že rodiče ho se moc milovali, že se narodil vlastně v den v pátek. Sobota je den omezení a den zkoušek. A neděle se říká, že se narodili lidé, vlastně, kteří mají v životě štěstí a třeba v životě dělají i třeba práci, která je baví a mají hodně štěstí v životě. Tak jméno je vlastně naše osobní karma. Dokonce existuje další knížka, která se taky jmenuje Osud podle jména. A tam dokonce autor Robert Altman ukazuje třeba i, jak lidi s určitým jménem můžou i třeba konkrétně vypadat, že je tam určitá nějaká podoba, zhoda, třeba když se někdo nějak jmenuje, tak mají třeba podobné rysy v obličeji. Pak ještě existuje další knížka, kterou bych doporučila, protože není náhoda taky, jaké máme příjmení. A příjmení zase vypovídá o karmě našeho rodu, o poselství našeho rodu. Evi, uvedla byste nějaký příklad? Ano, tak například třeba příjmení Dubský je z místního jména Dub, Dubí, Dubsko. Takže když objevíme ve svém rodokmenu předka s tímto příjmením, tak je tam velká pravděpodobnost, že mohl pocházet z těchto lokalit. Nebo máme třeba příjmení člověka, který se jmenuje třeba brzo bohatý, tak je možné, že se v rodě dostal brzo k nějakému bohatství. Dřív se hodně příjmení odvozovala z osobních jmén, z místa, kde naši předci třeba žili, anebo taky, jaké vlastnosti v životě měli, jestli třeba byli dobrosrdeční, krásní, tak z toho všeho se odvozují vlastně příjmení. A na to bych určitě doporučila knížku, která se jmenuje Naše příjmení a je od Dobravy Moldánové. Doporučila bych webovou stránku, která je velice zajímavá a zabývá se vlastně jmény i příjmením.
Jmenuje se to www.kdejsme.cz a tam můžeme vlastně, když tam zadáme svoje jméno a příjmení, tak můžeme zjistit, kolik osob v České republice se jmenuje vlastně stejně jako my. Ale třeba i pro mě jako genealoga je tato informace velice důležitá, protože mě třeba zajímá lokalita, kde se ten rod třeba vyskytuje a může to být třeba příjmení, které není tak časté a když si ho zadám tady na tu webovou stránku, tak třeba zjistím, že pochází z pražského regionu nebo z Jižní Moravy a já se pak můžu zacílit tady na ty lokality a můžu dál tady ty předky hledat. Co jiného dalšího můžeme vyčíst než jméno a datum narození? Tak, můžeme vyčíst další, a to je jeden z nejdůležitějších údajů pro nás pro genealogii, když děláme rodokmen. Tak je to místo vlastně narození nebo místo svatby nebo místo úmrtí našich předků, protože zjistíme za prvé lokalitu, kde žili. Zjistíme vlastně, jestli je to Česká republika anebo jestli je to zahraniční. Díky lokalitě zjistíme vlastně, pod který archiv spadají matriční zápisy a tam můžeme vlastně dál hledat do historie. Z této informace můžeme i vyčíst, ale když půjdeme dál do hloubky a budeme hledat další ty předky a bude se nám rozrůstat strom, tak zjistíme, jestli naši předci spíš žili na jednom místě, anebo jestli spíš to byl stěhovavý rod, že nevydrželi na jednom místě prostě dlouho. Takže z tohoto je to taky důležitý údaj, kde jsme se narodili, kde máme svoje kořeny. Někdy, když vědu vlastně klientům statistiky podle abecedy, kde žili, v jakých místech České republiky, tak oni si pak vezmou třeba dovolenou jeden den a objíždí tady ty lokality, ale v matričních zápisech se dozvíme třeba i čísla domu, kde naši předci žili, takže je možné přímo zajít do té lokality, přímo se podívat na ten dům, pokud má pořád stejné číslo, jak měl kdysi dávno a můžeme se vlastně podívat do místa nebo přímo na ten dům, kde ti naši předci žili. Můžeme zjistit vlastně tedy, odkud pochází. A dalším údajem, který můžeme ještě zjistit, je znamení, ve kterém se naši předci narodili. To také vypovídá vlastně o tom, co rod potřebuje. Když se třeba v některém rodě rodí víc třeba dětí ve znamení raka, tak je to pro mě informace, že v tom rodě dost často třeba umírali děti a proto se narodí potomek, který je ve znamení raka a raci jsou takový, že většinou mají větší rodinu, nějakým způsobem pečují o rodinu, takže poselství rodu, když se narodí dítě ve znamení raka je, přejeme si, aby se rod rozšiřoval, rozrůstal, aby tam byla péče o ten rod, aby jsme se nějakým způsobem věnovali rodině. Nebo naopak, když se třeba narodí dítě ve znamení vah, tak zase nás to může informovat, že v rodě se stalo nějaké ublížení. Dost často třeba váhy zažívaly třeba bezpráví, nějaké ubližování v rodě. Proto třeba spousta lidí, kteří jsou třeba právníci, tak se zabývají bezprávím a jsou většinou třeba ve znamení vah. Protože chcou nastolit nějakou nápravu v tom rodě, že se tam událo nějaké bezpráví. Evi, já bych vás ještě jednou za diváky poprosila. Jestli byste byla tak laskavá a klidně použila nějaký taháček, který máte po ruce, protože 12 znamení z hlavy, já bych si teda nezapamatovala, ale jestli byste nám sdělila, které konkrétní znamení má jaký vliv. Dobře, já bych to vzala po pořadě. Taky bych mohla říct, z jaké knížky čerpám. Jmenuje se to Karma rodu a napsal ji Erich Bauer. Je to známý autor, který se zabývá vlastně karmou rodu. Tak čerpám z dat z jeho knihy. První znamení, abych se to vzala postupně, je beran. A beran se rodí do rodiny, když v rodě docházelo k tomu, že začali vymírat mužští potomci. Proto většinou, když se narodí dítě ve znamení berana, tak je tam velká pravděpodobnost, že se této ženě nebo tomuto muži budou rodit sami synové, protože tam poselství rodu, aby pokračoval rod. Dalším znamení je bík. Tam je zase jedna z informací, nebudu jmenovat všechny, ale u bíka je ta informace, že
Předci byli hospodáři, kteří se museli náhle odstěhovat. Buď vlivem toho, že byla neúrodná půda, nebo je někdo vystěhoval z jejich území, a nebo další informace u Býka je, že to byl kočovný rod, takže třeba cigánské rody. To je poselstvím vlastně Býka, že se událo něco takového v rodě, a většinou Býci jsou lidé, kteří zase mají rádi tu stabilitu, takže když se narodí dítě ve znamení Býka, tak většinou se snaží nastolit nějakou stabilitu v rodě, méně se stěhují a mají rádi takové to zázemí, ten domov. Dalším znamením jsou blíženci. Když se narodí dítě blíženec, tak je tam informace z rodu, že předci žili takový bohabojný život. Docela rádi se bavili, byli třeba trošku nezodpovědní, a dost často, co mám vystupované u blíženců, tak se rodí dvojčata. Většinou je to ob generaci, ale když mám třeba teď v současnosti blížence, tak vím, že třeba babička s dědečkem a zase další ob generaci, že se tam rodí dost často dvojčata. Další je rák. Rak se rodí do života, když je potřeba, aby se rodilo víc dětí. Zase tam zpráva, že v rodě vymíralo víc novorozenců. Proto se narodí dítě ve znamení raka, který má tendenci vlastně ten rod rozšiřovat anebo nějakým způsobem se věnovat rodině. Další je lev. Lvi dost často, když to mám potvrzené i vlastně v tom rodovém bádání, tak lvi dost často mívají třeba otce neuvedeného, nebo tam nějaká zpřetrhaná vazba na otce. Dost často tam byly také nemanželské děti, anebo děti prostě šlechticů, nebo nějaké prostě zatajené děti. To bývá u lvu. Dalším znamením je pana. Tam zase to vychází většinou. Předci zažívali nějaké dramatické porody nebo úmrtí dětí, a většinou pany mají i rádi jako čistotu, pořádek. Dost často tam bývaly třeba i nemanželské děti. Dalším znamením jsou váhy. Váhy se rodí, když rod potřebuje lásku, nějakou péči, aby se rodina spojila. Většinou děti ve znamení vah mají tendenci nějak jako rodinu zbližovat. Většinou ve znamení vah se stalo v rodě i nějaké třeba bezpráví, takže dost často bývají potomci v tomto znamení třeba v povolání nějakých právníků, policajtů, protože chcou napravit to bezpráví, co se kdy v rodě stalo. Štír, u štíru bylo předčasné úmrtí novorozenců, a štíři se dost často zabývají tajemnem, a štíři mají většinou velkou energii do života, že přežijí docela těžké životní situace. Dalším znamením je kozoroh. Ne, omlouvám se, střelec, a ten vypovídá o, že v rodě mohla zemřít třeba předčasně nějaká maminka, nebo tam mohl být rytíř, anebo nějaký hrdina v rodě. Střelci jsou dost často takový jako bojovníci za pravdu. A dalším znamením je kozoroh, a u kozorohů jsou dost často v rodě lidi, kteří třeba byli šlechtici, vynálezci, ale taky lidé, kteří mají třeba strach z citu, protože v rodě mohla být třeba sebevražda. Dalším znamením je vodnář, a u vodnáře jsou informace, že v rodě mohly být nějaké kukaččí děti nebo nějaký obětní beránek v rodě. A posledním znamením jsou ryby. Ty bývaly dost často odcizené od otce, že třeba matka jim nějak zabránila k přístupu třeba k otci. Jo, jsou takové tiché, pokorné, zabývají se duchovnem. Takže každé to znamení v rodě vypovídá i něco o tom, co prožil náš rod, ale i také poselství rodu, co máme my přinést tomu rodu právě v tom znamení, v jakém jsme se narodili. A o tom vypovídá ta karma rodu od toho Ericha Bauera, kterou určitě doporučuji. Moc krát děkujeme. Evy, vypovídají i nějak generace, jednotlivé linie těch generací? Mají taky nějaké? Ano, každá generace má vlastně vliv nebo i poselství, které nám přináší.
proto jsem zmiňovala vlastně, že nejdůležitější je udělat si celkově 7 generací rodu, 6 generací nad nás. První generace jsme my, to je vlastně mladý rod, nová energie, přinášíme něco nového, novou budoucnost. Druhá generace, to jsou naši rodiče, ti se zabývají nebo dávají poselství emocionální stránky, takže vlastně jaký většinou máme postoj k našim rodičům, takový si vytváříme emocionální postoj i ke světu a k ostatním bytostem tady na světě. Další generace jsou naše babičky a dědové, ti mají vliv já se teda musím podívat do nápovědy, ti mají vliv většinou na to, jak se nám daří v učení, jak vyměňujeme informace, dost často od babiček, od dědečků přijímáme i taky charakter, podobu, talenty. Taky takovou informací je, že prvorozené dítě následuje osud, talenty nebo nějaké dispozice od maminky, tatínkova rodu, a druhorozené dítě většinu následuje třeba vzhled, osud, talenty zase od maminky, od tatínka, takže po dědečkovi dost často bývá. To je vlastně třetí generace, babička s dědečkem. Další generace, čtvrtá, to jsou prababičky, pradědečkové. Ti se zabývají harmonií, rovnováhou v rodě. Tak je dobré zjistit si, jak na tom byli ekonomicky, protože dost často nám dávají schopnost vydělávat peníze, anebo naopak, když se jim nedařilo, tak je možnost, že tam budeme mít nějaké i dispozice my, že to třeba nebudeme umět úplně s penězi. Další generace je pátá, to jsou prababičky, pradědové, to už je vlastně 16 předků přímých. A ti nám dávají vlastně zase energii do života, umění postavit se za svými cíly, připravenost do života, dědí se tam rozhodnost nebo případně nerozhodnost. Další generace je šestá, tam už, když si to vezmeme, že s každou generací se to násobí dál, tak to je 32 předků a ti mají zase vliv na duchovno. Jaký máme postoj v životě k duchovnu, jestli věříme nebo nevěříme, jak přijímáme autority ve svém životě, to je ta šestá generace. A pak je poslední, sedmá, to je nejvzdálenější. To už je 64 přímých předků, kdybychom si je rozhodli vybádat. A ty mají vlastně vliv na naše předurčení, na náš osud, na základní postavení, poslání vlastně člověka. Takže každá generace přináší nějaké své poslání, dispozice, ale i zátěže. Evi, nám se pomalu, ale jistě blíží čas ke konci. Máte nějaké, mimo jiné tady pod námi běží webové stránky, kde diváci naleznou veškeré informace, ale kdyby se rozhodli, že chtějí vědět o tomto tématu víc, pořádáte nějaké kurzy? Většinou kurzy pořádám na vyžádání. Například třeba učím na univerzitách třetího věku, a nebo když někoho zajímá rodokmen a objednají si mě v nějakém místě, tak určitě je možné dojet do místní lokality a udělat tam celodenní kurz, anebo taky přednášku třeba na nějaký podvečer. Je to určitě možné. A nebo kdo se rozhodne dělat si vlastně sám rodokmen, tak je možnost, že se mnou může spojit a já ho budu doprovázet jako průvodce, takže budeme bádat vlastně spolu. Vždycky budu dávat třeba další úkol, kde se můžeme posunout dál, v jakém archivu, v jaké matrice je třeba potřeba teď bádat, jakým způsobem. A pak vlastně ti lidé mi přinesou výstup své práce, já jim to zkontroluji a takhle spolupracujeme dál. Takže je těch variant víc. Můžu učit větší skupinku, ale můžeme se domluvit samozřejmě i na individuální práci. Pokud je nějaký divák, který by rád, ale nemá na to prostor, kapacitu ani čas, aby se tím zabýval sám, děláte i rodokmeny jenom jako na zadání, když to tak řeknu? Určitě, to dělám nejčastěji.
že mě osloví klienti, že by si chtěli nechat udělat rodokmen, nemají na to čas, anebo vědomosti, anebo to chcou rychle do nějakého data, jako třeba dárek k narozeninám, k promocím, ke svatbám, takže určitě i tato možnost darovat to jako dárek. Já vám chci neskutečně moc poděkovat za inspirativní informace. A jelikož jsou ty dušičky, které se nám blíží v tomto čase, kdy natáčíme, máte nějaký rituál, kdy bychom se i jakoby spirituálně mohli propojit s předky? Určitě. Je jednoduchý, děláme ho i s našimi dětmi. Tak je to úplně jednoduché, zvládne to každý, stačí k tomu svíčka a místo, kde se cítíte příjemně, rožnete si svíčku, můžete si dodat fotografiích předků, ale taky předky nemusíte znát, takže si je můžete jenom představit, zavřít si oči, můžete se na ně napojit, buď si můžete konkrétně přát nějakou bytost z rodu, s kým si chcete popovídat nebo se setkat a můžete vyslovit v duchu nebo nahlas prostě její jméno. A nebo si můžete představit celý rod a poprosit si o spojení s tímto rodem. A v tuto chvíli je i možné poprosit rod třeba o pomoc, aby se nám dařilo v životě, poprosit o požehnání, aby jsme byli třeba zdraví, ale kde plyne úcta, tak plyne i hojnost. Takže vlastně můžeme i našim předkům poděkovat. Můžeme jim poděkovat za dar života, protože vlastně bez našich předků bychom tu nebyli. A naši předci většinou měli těžší osudy, než my, měli to náročnější mnohem v životě. Takže jim můžeme poděkovat, dodat úctu k jejich těžkým třeba osudům. Můžeme se jim uklonit, nebo můžeme to říct nahlas, nebo v duchu jim poděkovat za dar života, vzdat úctu tomu, co prožili nebo co nám odkázali. Můžeme jim taky poděkovat za dary. Dost často třeba dědíme domy, to taky není samozřejmost. Takže v období dušiček je čas na poděkování předkům, napojení na předky. Takže stačí si rožnout svíčku, představit si je nebo zavřít si oči a dost často to poznáte tak, že přišli nebo že tam je ta jejich energie, že cítíte, že nejste prostě v místnosti sami. Děkuji všem našim předkům. Děkuji vám, děkuji divákům, kteří dokoukali až sem a popřeju nám všem krásné dny. A děkuji za tuto možnost. Děkuji. Mějte se krásně. Vy taky, ať se vám daří. Naschledanou.